Falcon je hra na PC Engine. Předpokládám, že to bude nějaký simulátor letadla. Ale spíš asi nějaký akční. Ještě než se do toho pustím, tak si posunu kameru. Žádný intro zatím nezačalo během toho, takže asi tam ani žádný nebude, takže já to můžu maximálně odstartovat. Turbo Technologies. Tak, máme tady nějaký mise, load save, aha, takže to nebude krátká hra. Trénink, nějaký score, podíváme se na score. Aha, počítej se tady počty zabití a score. Aha. No, tohle je proti sobě pro dva, jo. Dobře, takže když bychom si dali trénink, zkusíme. Počkat, ještě se podívám na load save. Load, tam nic nebude. Data load. No dobrý, takže dáme si tréninkovou misi. Bombardování. Tohle nevím, co je. A sakra, no, to bude nějaký propracovanější. Tak dáme bombardování. To mě sice moc nebaví, protože člověk vždycky letí nad něčím, hodí bombu a nevidí, kam ta bomba letí a padá. A co tam vyvede. Tahle obrazovka mi připomíná Desert Strike Briefing. Tam byl trošku tlustší velitel, ale vypadalo to podobně. A bylo to animované. Takže, MK-82 bomba je jednoduchá, levná a efektivní. Zničí jakýkoliv cíl, který trefí. Ale musím se dostat blízko a přesně zamířit. No, tak to bude horší. Musím se přiblížit na nízkou vejšku. Nízkou vejšku, malou vejšku. Prostě nízko musím být. Když uvidím cíl, zvednu to na 30 stupňů. To už je nějaký moc komplikovaný tohleto. Ježiši Maria, co to je? Otoč se v obráceně a otoč nos stíhačky dolů, aby si mířil mezi cíl a horizont. Protože, ale já na to asi přijdu normálně. To mělo být. Ježišmarja, to jsem nečekal, že to bude opravdu takhle simulační. I když tohle asi jenom tak vypadá, že jo, když tam nemám skóre, většinou simulátory skóre nemají. Já vůbec nic nevím, teď mi ani neřekli, řekli mi, jak mám mířit, ale či mám střílet, mi teda neřekli. Ne, tímhle střílím normálně, jedním tlačítkem, kulomet. Na mapě ještě nic nevidím. Druhý tlačítko. Dogfight jdu doleva. Ne, do země ne. Hele, jak to tam kreslí tu čáru z toho zaměřovače. To je hezký, to jsem ještě neviděl. No, takže další tlačítko, další. A tohle bude asi problém. Tady si můžu přepínat nějaký cíle. Selectem. No ale počkat, cíle si přepnu, dobře. Tamhle máme vlevo lock, to je si zaměření, lnh, nevím, trh, to bude asi prast, asi plyn, sam, ne, to nebude. Sam, to bude nějaký protiletadlový sila. Se možná rozsvítí, když to po mně půjde, to teda nevím. Flare, to mám nějaký falešný, ty, ne. Světlice, když po mě někdo vystřelí. Jenže tady nejde nic vystřelit. Vpravo mám damage, palivo, ECM neznám, mil. Mil. To je ten, ne. Mlejn na mouku. No takže... Od toho moc nevím. Čekáte, asi tady zapnu nějaký cíl. CTRF. 12 CCIP.
si zakódovej ten tam vlevo dole. Co je? Jsem si ještě ani neprohlíd palubní desku. A už je konec, nebo co se to děje? Nebo jsem to tak bravurně zvládnul? Tak přistávám. No, to už bylo divný trošku. No, trénink, dobrý, no to jsem si toho moc nenatrénoval, no. Ale asi to stačilo, jo. Takže jdeme na misi. Tady se něco děje. Avoidable. 61. Mám naložený dvě. Jo, avoidable. Já už ani nevidím. Ježišmarja. To nedopadne dobře. Mám jenom dvě? Aha, ono to je i vidět na tom letadle. Ale z nějakého důvodu mi dali dvě. No to já si vyzkouším vystřelit a to bude všechno, protože pících už mít nebudu. Tak další je co? Tohle je nějaký velký. To je palivo. Aha, to mám pod sebou, to není bomba. A to nechci. Počkat, počkat. Nejsem začal. Sidewinder. I'm 9U. Dosah 10 mil, mach mě nezajímá. Váha mě nějaký nezajímá. Asi. Tohle palivo, 300 galonů. To nechci. Tohle je nějaká, nevím co je to. No, to bude, nebude to bomba. Alkvil 131. Tak člověk, co to nezná, tak to nezná. Tak nevím, dál. AGM 45A Strike, to vypadá jako raketa. 12 mil, pomalejší Mach 1, tam se dávají taky sem, si dáme dvě. O, to je bomba. Mají tam 127, jo. Já dám si jen dvě. No. A tohle je zajímavý, to už jsem někde viděl. AGM 65B Maverick. 9 mil dosah. Znalky. Pak budu přepínat 1000 zbraní a nevidím už vůbec nic, to je mi naprosto jasný. Amram. 40 mil dosah. To už tam nemůžu dát. Tyhle chci, ale... Já to všechno očešu. A dám si tam tady ty amrámy. Všude. Šlo by tam ještě něco šoupnout. Takže... Tohleto... No to stejně, i kdyby to byla bomba tohle, což teda nevím, co to je vůbec. ECM pod. Tak bych to stejně neviděl, když to hodím na hru. No, tohle tam jde ještě nacpát. No, to je asi tak všechno. Takže jsem se kvalitně vyzbrojil. Tohle odstartuje samo. Tak, tamhle to jsou asi mý kámoši, když letíme takhle spolu, že jo, to by mě asi nehodili hnedka takhle do boje. A já nevím, co je cíl vůbec. Ani nevím, kde je zlej. Tady, no ale je to teda dost cukatý. Já můžu letět teda s nima. Možná je mám chránit nebo něco takovýho, to je asi blbost v první misi. Podle mapy.
tady něco vybouchlo. Proč mi takhle zhnědlo? Já jsem se chtěl podívat na ten výbuch. Tak. A něčím přece musím přidát plyn a podobně. To asi nezvládnu tohleto. A můžu střílet. Ježíš, já jsem nějak blízko u země. Já myslel, že ty tečky jsou baráky. Oni to jsou asi, já nevím, kameny. Kde mám nějakou vejšku? Počkej, když se zvednu, co tam je ten budík. Ne, to bude asi, nevím, co to bude, ten budík vpravo. Ale vejškoměr to není. Tamhle mám nějaký čísla dole. Tady nemám vejškoměr. Ne, tak to mám tamhle v tom zaměřovači. Když letím dolů, nic neví, 3, 6, tak teď se to snižuje. Už letím nahoru, se to zvyšuje, jo, takže tamhle mám vejškoměr vpravo, dole, nahoře. Ne, takže to jsem zjistil. No. Ne. Jako akční to je, ale dost cukatý. A musíte mi vyznačit červeně, co mám zničit. A teďka ještě čím se přidává plyn? Kde mám nějaký plyn? Aha, držet druhý tlačítko a nahoru nebo dolů. Tohle je maximální rychlost. Tamhle mám to letadlo, o kterém jsem si myslel, že je hodný. A sice nevím, jestli je hodný, ale je to jediný, co tady můžu zaměřit nějak. Co jsem vystřelil. Jo, letí to za ním. Wow, ono to sejmulo. To jsem měl asi sejmout dřív, než zničil tu základnu. Tam je druhý letadlo. Nic to neletí. No počká, teďka tam nemám ten mlejn. Teďka tam mám ABS, brzdy. Tímhle jsem to nepřep, to jsou rakety. Něčím jsem to musel přepnout. Je voda. To už ho tě nedoženu. Tady jde mi palivo, už mám polovinu. No, trošku se blížím, ale nic moc. Zaměření to není, ne? Když vystřelím, tak ani nevystřelím. Jo, vystřelím. Ale není to tam. Nebo je. Letí to tam. Čtyři pixely sledují 2 pixely. Já ho sejmul. To proč jsem k němu chtěl lítat, když jsem... Ale, že bych to dal. Já spíš bych řekl, že ne. Já bych řekl, že jsem ho měl sestřelit ještě dřív, než odbouch tu základnu. Nepřítel nás zbombardoval, než si ho dostal. Failed, no, kdy to říkám. Proč mám děravý okno? Asi jak jsem mlátil hlavou vosku, jako sakra se mi to nedaří. No ale tak když oni nás bombardují okamžitě, tak to nestíhám. Když se bonus 0. SU-25S. Nevím. To asi, že jsem se střelil, to byl asi ten nepřítel. Pozemní cíle žádný. Mise 400. Killy zabití 2. Total score. No a to jako hraju znova, nebo to hraju dál? To hraju asi dál. Mám zničit jejich atomovou... jejich továrnu na atomové bomby. Než budou mít jednu první připravenou. Až několik dní. Ježiš, nukleární všechno. Takže já pokračuju. Aha.
Já jsem myslel, že to budu opakovat. Tyhle ty rakety se mi líbily. To tam dám. Ani nevím teda, jestli se mi vystřelilo, jestli jsem nepoužil jiný. Dám, přidám si tam tyhle tak. Není to nějaká zkratka, podle čeho bych se v tom vyznal. Tohle je Amram. Tohle je LDGP. MK42. Nevím, no. No počkat, já jsem měl zbombardovat něco, ale jsem si nevzal žádný bomby. Ach, to se střelím raketama. Je vlastně nějaký letadl, nebo to je to samý? To vypadá úplně stejně. Nějaká tečka. Podle mě to bylo to samý. A tady tam něco bouklo, dole? No, nechápu to. Nejdřív tam něco bouchlo, pak jsem mu sestřelil a pak jsem sestřelil ještě toho druhého. A tohle je jako první mise, která trvá asi tak 10 sekund. Kills 4, se mi asi sčítá, když to budu opakovat 100krát, tak budu mít 100 killů. Tak, tady jsou dva nový bunkry s nám, s municí. Někde na křižovatce. Nepřátelé neměli čas nastavit jakoukoliv obranu. A máme zbombardovat. Nebombarduju, já střílím těma mýma oblíbenýma jedinýma funkčníma raketama. Oni mi to vždycky očišou a já bych si to tam dával znova. A tak stačí takhle. Druhým tlačítkem se to očiše úplně. Což je přesně samozřejmě chtěl. Tohle bych mohl odmáčnout, tak. Letadlo. Proč je tady letadlo, když mi říkali, že mám zbombardovat nějaký bunkr? Mk. 61. Aha, na tom radaru ta tečka, to je ta raketa. Dobře. Teď ještě proč? Tamhle mám to mil a minule. On někdo zaměřil. Já, uhni. To mi asi nepomůže. Už tu raketu vidím. Přidej. A to přežil. Tak to je nepřátelský letadlo. Takže on je úplně u mě, takže... Asi těžko teda jako... Může bych dělal looping. Bych mohl taky zkusit. Asi budu muset... Dám looping. To nedopadne dobře, to nevytočím. Já nevím, je tamhle mám vejšku 4, 3, 2, 1... Já to vytočil, 700. No, dobrý. Přijde nějaká modráta. Modrá tečka, jsem dohonil tu nepřátelskou raketu, ne? Nebo co? Ne, z druhé strany zkusím takhle otočit. Ne, takhle ne, to mi trošku ujela páka.
Já to otočím, zpomalím. Ne, to bylo špatný tlačítko, omylem raketa ven. Stává, já nemůžu zabrzdit. Ne, mě přestali fungovat brzdy nebo co? No, konečně, brzdí. No, ale zase ne tolik. Co to dělá? Co se to dělo? Tak. Dobrý, jsem v klidu. Už jedu 80. On je furt ve mně, to nejde. Já potřebuji odletět pryč, otočit se, vrátit se, nebo na dálku ho sejmout. No tohle mi asi nepomůže se tady točit jak lama. Co nevím, 10 000 vejška, to je asi moc. No, to mi nepomůže. Jsem to, no zase špatný. Tlačítko, zase raketa venku. Nevím teda, jak to, že mi ji můžou vystřelit, když ji nemám zaměřenou. Měli mít podchycený teda. Já se dostanu daleko, on po mně vystřelí, že jo? AB3 tam mám, jak to, že tam mám AB3? AB1, AB4, ABS, jo, to je 5, AB5. No to ovládám ale tím plynem. A teďka teprv se snižuje rychlost. Je to vůbec rychlost. AB5 je nejvíc. Počkat, ale teď to stoupá. Teď to klesá. Aniž bych hnul čumákem nahoru nebo dolů. Aha. Takže já můžu jako koukat dolů. Teď když dám tohleto. Ne, to, já tomu nerozumím, těm ukazatelům, tamhle vlevo něco jde dolů, vpravo něco nahoru. Přitom celkově jdu furt dolů. Tamhle jsou nějaký věci, které mám zbombardovat. Letadlo po mně střílí. No, tady letí nějaká raketa, já mu letím naproti. LNH, co to je? Nevidím nikoho nikde. Oni už tam nejsou, ty čtverce. Tady zase, tady po mně střílejí rakety, když říkali, že nemají obranu. Au. Mě to zabijí? Kde se tady berou? Oni mi lhali. Tady je něco. To nemám zaměřený, to asi nezaměřuje. Au. Sakra. Asi to nestřílí proti cílům na zemi. Nabourá si do země, než si stihnul sejmout cíl. Tvůj život byl promrhán a mise neuspěla. Člověk udělá kamikaze a ani na to za to nedostane skóre. Konec. Tu mám jeden život a konec. No to je zase reálný. Takže teď bych si musel načíst tu pozici, kdybych si ji předtím uložil. Asi. No tak jako jo, to by zase úplně nevadilo, ale trošku je mi divný teda ta první mise. Co to mělo znamenat, že taková krátká, okamžitá. Je sice zase dobrý to, že tam nemusím hodinu lítat a pokoušet se o něco. Ale když to ještě na začátku nemůžu ovládat a hned mám někoho sestřelit rychle, jinak failnu, to teda nevím. Co, bude tady ještě něco zajímavého? Artwork, tady je nějaký artwork. No možná ty obrázky mezi tím. 6 lidí pracovalo na artworkcích. Bych chtěl zkusit fonty, jako písma. Snad ne, to asi znamená něco jiného, ne. Přece dva lidi nebudou pracovat na takovýhle hře, na písmu. Muzika a zvukový efekty. Jeden člověk. By stačilo asi. Další programování. Image scaling. Matematický rutiny.
3D guru. To je zajímavá pozice. Originální cube. Originální kostka. Dobře. Děkujeme za zahrání. Konec. A to vypadá titulky, jako kdybych to dohrál. Ne jako, že jsem se zabil. To umí každý přece. A teď mi tam dejte artwork. Ne, skoro. Hele, já se zapisu. Napíšeme. Du. Aha, takhle. Dobře, to jsem já. Aspoň jsem se zapsal. Dobře, a teďka zkusím tu první misi. Předpokládám, že tam je nastavená. Jestli je to s těma nukleárníma bombama. To je mise, vybrat si cíl, bojovat skrz nepřátelský obrany a zničit jejich atomovou bombu, jo. No, takže jsem tu misi opakoval. Dobře. A nikdo mi to neřekl, že ji opakuju. No, každopádně já už to nebudu hrát, protože myslím, že mi to stačilo. Za prvý simulátory. Tohle není ale úplně simulátor. Arkádový simulátor bych to nazval asi. Kulomet. Kulometem já si netrefím, že jo? Ale já jsem trefil. Cože? Co to mělo být? Takže takhle se dělá první mise. 10-sekundová první mise. No, já si to ještě savenu, ať vidím, jak to funguje. Jak password? Tvůj password je tkr5x2pvcx1phvgf. A na pozadí vidíme artwork. Tři lidi nesou raketu. No a když si to chci uložit takhle, normálně data save sem. Den 1, 1000 hodin, nebo co to tam bylo. A když si dám load, data load, to tady je. No dobře, takže podle mě já bych to takhle ukončil, protože tyhle ty hry nejsou moc pro mě, když jsou takhle. Vlastně to taky nemůžu říct, že nejsou pro mě. No každopádně, co bych potom řekl? Je to teda... Pro mě bych to nazval jako simulátor. Samozřejmě to je rozdělení podle toho, jak kdo to bere, protože když tam mám nějaký skóre a takovýhle arkádový řešení, vlastně samo to vzlídne, samo to všechno dělá a určitě to neodpovídá realitě, ty věci, co tam jsou, ale aspoň se to snaží nějak tak jako trošku vypadat. Každopádně za prvý, ta hra je dost pomalá. Díky tomu cukatá. Nevím, jestli to úplně vadí. Samozřejmě není to žádný plus, ale se muselo čekat tady na té platformě, která nemá moc toho výkonu na to 3D. Ta grafika, samozřejmě tam díky tomu, že není texturovaná, ani nemůže být, tak nevidím, jak jsem vysoko vizuálně, takže musím se dívat na ty čísla, co mi tam ukazují tu vejšku, abych věděl, jestli už budu zapíchnutý v zemi nebo ne. No a potom mi k tomu chybí právě manuál, kde bych se asi dozvěděl, kde se co a jak ovládá a co z těch údajů na té obrazovce co znamená. Takhle to nevím, nebo si to musím domýšlet, co to asi je. Ale myslím si, že jsou tam i různé věci, že to není to arkáda v tom ohledu, že když k tomu přijde člověk, který vůbec nerozumí letadlům jako já třeba, takže by to mohl v klidu hrát. Protože k tomu přijdu, ta hra je třeba arkádová, ale není to prostě arkáda. Zkrátka pro amatéry úplně. Musíte se v tom trošku vyznat, protože
třeba už v tom vyzbrojování toho letadla jsou tam věci, které mají nějaký zkratky. V životě jsem to neslyšel, vůbec nevím, jestli je to bomba nebo nějaká nádrž nebo nějaký hák na něco. A k čemu se to používá, jestli je to proti vzdušným cílům nebo proti pozemním a tak dále a tak dále. Takže to musíte vědět, anebo musíte mít ten manuál, kde to asi bude popsané. No a potom ještě to ovládání. Tam jsem na pár věcí přišel, že když držím zmáčknutý druhý tlačítko a dávám nahoru a dolů k tomu, tak tím zrychluju a zpomaluju. Ale navíc to tam ještě přepíná to mil a AB 1 až 5. Což vypadalo, že když jsem dal AB 5, tak i když jsem nezměnil jako čumák nahoru, že bych chtěl letět nahoru, tak to letělo trošku vejš. Začalo stoupat. I když na vejšku jsem se nedíval. Jsem se díval jen na ten ukazatel, na tom hudu, jak tam jezdili ty čísla. Tak ty třeba stály. Já jsem dal AB 5, tak jeli nahoru, nebo dolů, nebo někam. A když jsem dal AB, nebo mil, tak to jelo dolů. Ale náklon toho letadla se neměnil. No takže polovinu věcí, co se tam zobrazuje, tak to jsem nevěděl, k čemu je. Jenom jsem tak mohl tušit nebo zkoušet. Což platí o tom ovládání, předpokládám, že tam budou ještě další nějaké skryté možnosti co se, a kombinace, co se jak dělá. No ale jinak i takovýhle hry, které neumím, a jsou věci, které vypadají podobně a baví mě, a dokonce jsem je i dohrál třeba, ale ty nejsou zase, vůbec si nehrajou na realitu. Tak tady, ta první mise to vůbec pořád to nechápu. My řekneme, že mám hned do první mise mě pošlou, že mám zničit nějaký továrny na atomový zbraně, než je budou mít připravit. Pak ti tam pošlou. Přede mnou letějí dvě letadla. Já je se střelím, továrnu vůbec si nevšímám. Tak jestli to měli oni, ty letadla v tom, nevím, asi. A je hned konec a úspěch. A když se nestihnu rozkoukat, tak fail. Takže to mi hlava nebrala moc. No a ta druhá mise, tam zase jsem měl něco zbombardovat. Jedno letadlo tam bylo a to je často, s tím mám problém, že když se to nepřátelské letadlo dostane ke mně blízko, tak já ho nemám šanci nějak trefit, protože je furt někde okolo mě těsně. Ať se otočím, kam se otočím, tak ho nemůžu zaměřit. Takže musím vždycky odletět daleko pryč, tam se otočit, abych ho měl před sebou někde, viděl v dálce, mohl ho zaměřit a sestřelit. No to se mi tady nepovedlo, nakonec jsem přilít k nějakým těm věcem, který mám bombardovat. Si myslím teda. Už mě taky tam nikde neřeklo, vlastně, jestli je to ono nebo není. Nemohl jsem to zaměřit, asi ty rakety fungují jenom proti vzdušným cílům. No a nakonec jsem to narval do té budovy. Ale byly tam 4 cíle. A chvíli, když jsem to tam zkoušel zaměřovat, tak pak už tam byly jenom 2. Tak taky nevím, co to mělo znamenat. No ale myslím si, já nevím teda, kdyby to, že je to hratelná hra pro ty, který tohle zajímá, tak myslím si, že by je to mohlo bavit. Určitě to není odpad. Takže i když je to dost cukatý, tak kor třeba na Amize byly simulátory vrtulníků nebo taky letadel. To bylo ještě cukatější a lidi to taky hráli jako blátně. A to bylo ještě složitější, ale tam bych asi ani neodstartoval, tady to naštěstí odstartuje samo. Takže za mě průměrná hra, ale nemůžu to hodnotit z pohledu toho, jak je to zábavný. Protože jenom jak to vidím vlastně, jak je to zpracovaný a tak. Že kdybych se to třeba naučil a hrál to 10 hodin, no tak dlouhá ta hra asi nebude, ale safe load, může tam být hodně misí. Ne? Tak pak bych třeba zjistil, že je to super hra. Může klidně být, ale takhle z takovýhleho krátkého hraní to nezjistím. No. Takže to je moje hodnocení. Já to vypnu. A budu losovat další hru. Nastavím si kameru zpátky. Tak odstraním Falcona. Měl jsem teda správný odhad, že to bude něco jako simulátor. Tady snížím posílení platform. Tak a příště budu hrát z platformy, která se nazývá Links.
a na Linksu. To bude hra. To nám za chvíli dojdou z toho Linksu ty hry. To bude hra, která se jmenuje... Todd's Adventure in Slime World. To zní jako plošinovka. Neznám to teda, nic mi to neříká. A ještě další dva náhradníky, kdyby něco. A ten první bude Turbo Soup. Asi nějaký závody aut, taky vůbec netuším. Ale to by mohly být závody nějakých ponorek. A druhý náhradník. Hydra. Myslím si, že je to letadlovka. Ale nevím. Takže vylosováno máme. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, který jsem nahrál, pořídit si tam nějakou odměnu, tím mě podpořit a zároveň získat odznak s nějakou schopností tady pod kameru do videa. A každý podporovatel zároveň posílí nějakou platformu, kterou si vybere, která se bude losovat častěji. Případně si můžete objednat hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště budu hrát Toddovo dobrodružství ve slimáčím světě. Název se mi docela líbí, ale čekám, že to bude něco horšího. Kdyby to bylo na nějakou lepší platformu, tak to by mohla být krásná plošinovka. Rád zabijím tady ty slimy. Jestli je to taková ta koule poloprůhledná. To je takový slabý nepřítel většinou v těch hrách. Ale tohle, zajímá mě to, ale bojím se, že budu zklamaný, protože nikdy jsem o tom neslyšel, což teda vůbec nic neznamená. Navíc je to na Linksu, kde je málo dobrých her. A ku podivu tam, když je nějaká hra dobrá, tak nemusí být ani hezká. Což se občas stalo. No tak třeba tohle bude jedna z nich. A nebo bude třeba dobrá hra a ještě k tomu pěkná. Takže jsem na to zvědavý, co to bude. Název to má parádní, takže se těším.